Ahoj, já vás zdravím, hraje si se mnou hračky pro děti. Dneska tady pro vás mám 5 různých Barbie a každá má takový docela speciální povolání. Já vám je jednotlivě představím, no a můžete se tak trošku seznámit. Takže ahoj, já jsem Soraya, jsem zvěrolékařka, mám vlastní kliniku pro zvířátka u nás ve vsi. No a když je zvířátka nemocný, tak přijde ke mně a většinou mu můžu pomoct. Buď to nějakýma lékama, nebo ho nějak musím ošetřit. Opatruju a ošetřuju třeba zvířátka jako kočky, psy. Tady mám třeba malýho huskyho. A moje povolání je hodně důležitý. Někdy i pracuju přes čas. A pokud tím můžu pomoct nějakému zvířeti, tak mi to určitě dělá radost. Ahoj, já jsem Jasmína. No a jsem požárnice. Náš celý tým vyjíždí hodně rychle, když někde hoří. Potřebujeme k tomu spoustu vody. Tady vidíte moje oblečení. To je vlastně ochranný oděv, abych se prostě nezranila. Důležitý jsou i boty samozřejmě. No a taky potřebuju samozřejmě helmu. Občas musíme běhnout do domu, který hoří, zachraňovat zvířata, lidi, anebo třeba i předměty. No a pak je samozřejmě důležitý, abych byla dobře chráněná. Takže pokud děláte požárníka, musíte být fakt odvážní. Ahoj, já jsem Rika. A tohle je můj kůň. My jsme tanečníci. Tancujeme dohromady, trénujeme. Prostě jsme si udělali takový představení. Pořád vymýšlíme nové věci, zkoušíme. Většinou je to tam, kde lidi dělají dovolenou, tak tam prostě spolu děláme vystoupení. Ahoj, já jsem Andrea. A pracuji jako číšnice. Pracuji v cukrárně, takže máme různé cupcakey, kakao, děláme čokoládu. Není to ale jediná práce, kterou dělám. A za pár vteřin jsem z číšnice přeměněná na takovou agentku. Pozoruju prostě lidi a pomáhám policii. Ahoj, já jsem Rita. Hádejte, co dělám? Tak, teď už to asi vidíte. Jsem lyžařka. Už jsem vyhrála spoustu cen, trénuju fakt každý den. Sport je pro mě hrozně důležitý. Mám dost velký svaly a jsem fakt vytrénovaná. Takže tohle bylo 5 zajímavých povolání a mě by zajímalo, který se vám líbilo nejvíc. Jestli třeba požárnice, nebo sportovkyně, anebo ta, která baví lidi. Takže napište do komentářů, dejte vědět, co je vaše nejoblíbenější povolání, nebo třeba čím byste chtěli být. No a nebo nějaký povolání, který jsme tady vůbec neukazovali, který vás prostě zajímá. Takže napište, kde je váš favorit. A já se budu těšit příště, doufám, že video se vám líbilo, tak dejte palec. No a uvidíme se příště, mějte se moc hezky, ahoj.